Jedrová sudešedá dneska. Toto je na pár týdnů, možná i měsíců, poslední video, jelikož si dávám pauzu. Aby jsme si to všichni ujasnili, nechci končit, ani končit nebudu. Poslední dobou je toho na skupinu, se kterými chodíme ven a řešíme každý den něco, celý den. Já jsem si prostě řekl, že abych měl klid třeba na měsíc a půl, tak si přetočím videa. Chtěl jsem natáčet pondělí a pátek. To se změnilo na jenom pondělí, 15.00. A když se podíváme do kalendáře, já tohle video teďka točím 19. února. Vy toto video vidíte v neděli 20. února v 15.00. Když se tady bavíme o nudě, tak zrovna natáčím video, který zítra vyjde, takže jo, skupino, zítra na mém kanále, Zendy Kysilko. Dobrý, hele, tohle byla reklama do naší skupiny, jelikož oni tam teďka něco řeší zase, takže si tam udělám reklamku krásnou, jo, když už třeba takhle ne. Do píč, skurpin, vole, na Instagramu. No, každopádně, takže abyste věděli, na TikToku už nebudu vycházet dvě videa denně. A to samý YouTube. Chci si dát pauzu. Teďka už, pokud mě chcete sledovat, Instagram z Denda potržítko X. Nikde jinde nejsem, takže jo. To je všechno. Nemůžu. Pak si sám, jo. Mám tady do vysky, ale nemám ještě. Chci, aby spíš co vysky přišel, aby se mu to otečilo spát. Já mám zapekal prázdný, ne? Tak vám dál, ale. Ani cigáru nemáš. No. Ty vole, bych. Jsme teďka po cestě do kouřil, protože jsem tak urychlil. Fakt jo. 55. A 55. Jejte se, kluci, čus. Díky.